Zdravím dámy a pánové, srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u dalšího dílu Let's Play kariéry F1 2021 za Tatra F1 tým. Máme před sebou velkou cenu Francie a pokud jste sledovali první sezonu, tak určitě víte, že na ní nemáme moc dobré vzpomínky. Byl to první závod, který jsme nedokončili pro poruchu na voze, čili jsem zvědav. Jestli se to bude opakovat, jestli se historie bude opakovat, nebo zdali to zvládneme bez nějakých problémů, doufejme, že ano, a že si zajistíme nějaký solidní výsledek. Máme před sebou spoustu práce, tak se na to rovnou vrhneme. Všechny vás tady ještě jednou vítám, díky předem každému za komentáře. Pokud se vám bude video líbit, hoďte mu prosím like, díky moc. No a obrovské poděkování všem členům kanálu za jejich neskutečnou podporu, které si strašně moc vážím. Díky všem a snad se vám líbí vaše jmenovka na voze naší parádní Tatrovky. No a my už se na to tady vrhneme. Máme tady hnedka ze startu nějaký event. A podíváme se, co se nám tady děje v oddělení motoru. A co pak se nám tady řeší? Celé oddělení musí zabrat a budou se muset nastavit nějaké přesčasy pro zaměstnance, abychom to dokázali. A pokud s tím budeme souhlasit, klesne tedy morálka oddělení motoru o 20%, ale budeme mít 25% slevu na jeden z těch upgradeů. Pokud odmítneme, tak se nestane vůbec nic. Já myslím, že v tuhle chvíli asi odmítneme, protože i když 25% sleva je pěkná, tak 20% morálka dolů ovlivní spoustu dalších věcí a zdraží vám ostatní věci a budou se dělat pomaleji, takže já myslím, že v konečném důsledku asi nebudeme naše zaměstnance přepínat a zvládneme to bez té slevy snad. Máme už připravené aktivity, team building, chlastačka pro všechna oddělení, masivní bonus morálky nahoru. No a tak to je škoda. To je škoda, protože pokud bych udělal ty aktivity nejdříve, tak v podstatě minus 20 za ten event, plus 15 tady, tak by to bylo jenom minus 5 a měli bychom slevu na ten upgrade, ale tak bohužel nedá se nic dělat. Tak pokračujeme dále, co tu máme, týmovou aktivitu, bonus 200 k naší týmové slávě, no a také trénink Felipeho Massy. Tady ještě naše převodovka, která úspěšně zkompletovala všech 6 povinných závodů, dostala se na 60%, přežili jsme to, takže na Francii už budeme moci použít z brusu novou převodovku bez penalizace. Také rychlý pohled ještě na celkové pořadí, Max Verstappen zatím vévodí této sezóně, za ním je tam tuhá bitva mezi Bottasem a Norrisem, pro nás na 10. místě 19 bodů za mnou těsně Giovinazzi, Tsunoda, Vettel. Felipe se dostává postupně výš a výš, 14. momentálně a v poháru konstruktérů je to 26 bodů a 6. místo na prvním místě Red Bull. Pojďme také investovat, pokud někde můžeme, máme nějaké bodíky, měli bychom tady mít ještě nějaké upgradey s snížení hmotnosti kokpitu a potom tady ještě ty pokrývky tepelné na kola. Můžeme si dovolit, myslím, oba ty upgradey a jsou se slevou, což je fajn. Pokud to uspěcháme, tak se to možná stihne už do Francie, což by nebylo zlé, ale 45% šance na selhání je docela průšvih, takže zkusíme normálně a ještě tedy zde. Jeden bychom mohli zkusit uspěchat a jeden udělat normálně, tak zkusme to tedy takto a uvidíme, co z toho vzejde. Snad se poštěstí, zbývá nám 573 bodů, za to už si nic nepořídíme. Pojďme se tady posunout v čase dále, máme dokončený upgrade motoru a máme dokončený upgrade šasí. No a ještě tam je jeden upgrade těsně před velkou cenou Francie, byl to upgrade Aera a ten nám bohužel selhal. Smůla, musíme ho tedy dát dodělat, bude nás to stát 560 bodíků, protože to byl velký upgrade a to je v háji, protože to nebude dokončeno tím pádem ani na Francii, ani na Rakousko.
Jakmile vám tohle jednou přijde, tak je to vždycky masivní rána a snad se z toho zpamatujem. Yes! Vypadá to nadějně takhle na první pohled, nemuselo by pršet v závodě ani v kvalifikaci, v tréninku tam bude nějaký slejvák. A pojďme se podívat tady na tu předpověď, no tak nevíme nic. Protože když to tam vypadalo na sluníčko na tom monitoru, tak tady v detailní předpovědi od Jeffa tady naopak zase vidíme, že zataženo nikde ani vydání slechu po sluníčku a 20% šance na déšť jak v kvalifikaci, tak během závodu, takže uvidíme, co z toho vypadne. Tady rychlý pohled na progres ostatních týmů, všechny si teďka přivezli do Francie nějaké upgradey, výjima myslím Alfa Tauri a Haasu. Výrazný krok kupředu udělal myslím Williams a také Alfa Romeo docela. Tak jak můžete sami vidět, je masivně zataženo, víceméně tak jak nám předpověď hlásala, že bude zataženo a bude tam poměrně vysoká šance na déšť. Zatím ale neprší, trať je suchá, asi bychom neměli riskovat a raději co nejrychleji na trať, aby se nám tam nějaký ten déšť nepřihnal. Něco se nám tady děje, žluté vlajky. Vypadá to na něco přede mnou, snad mě to nějak neohrozí to kolo, i když už mě to dost ohrozilo, protože teďka jsem tady nadělal spoustu chyb, jak mě to rozhodilo, budeme to muset zlepšit. A jak to bude vypadat v cíli? Poslední místo, já jsem to tušil. A tohle už bude snad lepší, když zase chyba v úplném závěru. Přesto to bude zlepšení a bude to stačit na nějaké povyskočení. 17. místo, stále tam je rezerva. Tak, tohle už by mohlo být lepší. Pojďme. A jenom jedna příčka. No a máme tu konec Q1, Verstappen na čele s náskokem před druhým Vettelem, který překvapil, ale je to Q1, takže tam to nehraje tak velkou roli. Felipe Massa, krásné 14. místo a postup do Q2 a stačilo mi to? Nestačilo, samozřejmě, že mě tam někdo natěsno přeskočil a je to 17. první nepostupové místo, to snad není možné. 3 jsme tady byli v několika setinách sekundy. Velice těsné, ale bohužel je to 17. místo, alespoň tady opět Felipe, který se teď v poslední době skutečně začíná zlepšovat. Mně to tady ve Francii nejde a ukázalo se to i v té kvalifikaci, měli jsme myslím navíc, alespoň na to 15. 16. místo určitě ano, pojďme na závod. Welcome along then to France, host of the world famous Tour de France. But we're not talking two wheels today, we're talking four, in a country widely thought of as giving birth to the art of motor racing back in the late 1800s. We've come a long way since then, and you're about to find out how far. It's time for the French Grand Prix. Mastering a lap of Paul Ricard means getting to know 15 corners, 6 left and 9 right, for an overall lap distance of 3.6 miles. The two halves of the long Mistral Strait are separated by a heavy braking zone into a potential overtaking hotspot at the Chicane Nord. And watch out for the drivers running onto the distinctive coloured stripes, which are low in grip and highly abrasive. Tak to vypadá, že i start budeme mít suchý. Je stále zataženo, jak předpověď hlásala, ale déšť nikde. Vydrží to celý závod, nebo se nám tady přiženou nějaká dešťová mračna, která skutečně spustí sprchu na nás? To bude zajímavé a nepředvídatelné. Doufám, že nás čeká delší závod než v první sezóně tady ve Francii. Museli jsme odstoupit. Teď se ale pojďme podívat, jak to vypadá na startu. Věřím, že budeme trošku výše kvůli nějakým penalizacím. První řada pro Red Bull, Perez a Verstappen. Za nimi asi předpokládám buď McLareny nebo Mercedesy. Udrží si McLareny formu i tady ve Francii? Ne. Tak jsou to Mercedesy. Ricardo pátý. No a Norris, že by byl tak nízko bez penalizace? Já myslím, že asi penalizace. Ano, je to tak. Alonso devátý, Massa 12. místo, paráda.
No a pro mě 17. místo, takže žádná penalizace mě nahoru neposune. Takže mám co dělat, mám co dělat. No a tady by to mohlo být zajímavé i strategicky, takže jsem zvědav, co bychom tady mohli a měli zvolit. After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going. Budu se snažit, dáme do toho všechno. Vypadá to, že by déšť přijít neměl. Ani podle této předpovědi to vypadá, že skutečně zataženo a déšť by přijít neměl. Odhadovaná strategie je na jeden pitstop tady a podle dat z tréninku dokonce ještě s použitím i té měkčí sady, což si nejsem úplně jistý, abych pravdu řekl. A nebo zkusit jít agresivně na dvě zastávky. Zkusíme, dámy a pánové, to, co nám navrhují. A pokud to nevyjde, tak přezujeme potom na žluté a jeli bychom na dva pitstopy. Takže začneme na červené sadě. Budeme mít dobré tempo v prvním stintu, pojedeme, uvidíme, jak dlouho nám to vydrží ty červené pneumatiky a pokud by to odcházelo nějak výrazněji, tak přezujeme na žluté a půjdeme na dva pitstopy, jinak zkusíme tu bílou a uvidíme, jak by to potom vypadalo. Takže zvolíme to takto, držte palce, jdeme na to. Červená světla se rozsvěcují a jezdci kolem mě jsou na žlutých pneumatikách, to by mohla být výhoda. Je to tady! Závod byl odstartován, vypadá to na slušný odpich, v porovnání s ostatními pomůžu si i baterií a jdeme kopředu, Russell Stroll přede mnou, já se tam pokusím, v město tady obrovská kolize na startu, musím se vyhnout Okonovi, uvidíme, jestli bude safety car, je tam Tsunoda, virtuální safety car, Stroll má penalizaci a je tu plný safety car. Tak to by nám teď mohlo vyhovovat, protože pošetříme ty pneumatiky, takže to byla masivní kolize, nevím, kdo se tam do toho přimotal, ale mám pocit, že tam byl snad Russell, možná Stroll, viděl jsem tam létat úlomky, tak to je divoký start hnedka v úvodu. Ano, kámo, všiml jsem si, díky za info, jsou všichni v pořádku? Doufám, že ano. Stroll, 5 sekundová penalizace a já čumím na penalizace a málem jsem rozsekal Tsunodu. No, zvolí někdo pit stop a nějakou změnu strategie, nám to teďka nijak nepomůže, takže pit stop pro nás tuhle chvíli nepřipadá v úvahu, i kdybychom třeba mohli, já nevím, risknout jít na bílé a zkusit vydržet až do cíle, ale to jsou trošku hardcore myšlenky. Dámy a pánové, jsme na startu a musíme se samozřejmě podívat na ten chaos, který se tam odehrál ještě jednou a pořádně, k čemu tam přesně došlo. Velice by mě to zajímalo. Sledujeme vůz George Russella, nejprve z TV kamer, ať vidíme takový celkový pohled, cože se tam odehrálo. A tam už létají trosky, křídla, pneumatiky. Obě Alfy Romeo tady zaseknuté za sebou. A pojďme si to tedy vrátit, podívat se přímo z vozu George Russella, který tady má před sebou, myslím, Tsunodu. Je tam také Ocon. No, tak to asi podle mě chyba Russella, to tak vypadá. Když se na to podíváme ještě jednou, tak se soustřeďte na vůz tedy... kdo to je? Tsunoda, je to Tsunoda. Tsunoda se snaží jet za tím Alpinem, stále jsou za sebou a Alpin se teďka zařazuje zpátky, aby měl jakoby lepší průjezd tou první zatáčkou. Tsunoda tam má také místo, takže jede společně s ním, protože na útok už to tam nikde podle něj nebylo. A Russell teďka to vypadalo, že se pokusí tam naopak to poslat na brzdy a zaútočí na ně zleva. Táhne tady volantem doleva, zatáčí doleva, ale teďka to srovnává, změní na poslední chvíli názor a snaží se zařadit asi zpátky do stejné linie, ale už tady má velkou rychlost. Brzdí později než jestli před ním a ve velké rychlosti tady napálí do Tsunody, který může být rád, protože ten by měl to auto, myslím, sešrotované ve skutečnosti mnohem více. Tady to z nás se odnáší především Russell a také Giovinazzi, který se tam sekne. Ještě tam k poškození přišel také Stroll, nicméně mi není úplně jasné, za co on dostal penalizaci.
možná za nějaké předjetí pod safety carem, že už předjel, když už byl zrovna safety car vyhlášen či něco, ale tady jsem si nevšiml ničeho, co by Stroll provedl špatně a mohl za něco. Každopádně masivní kolize a šílená situace hnedka na startu. Byl tam někdo v boxech, někdo tam zajel do boxu, předpokládám opravovat. Tak ještě asi bordel na trati, i v tomto kole budeme kroužit za safety carem, pokračujeme dále. No a dámy a pánové, vrhneme se na to. Bude se závodit, safety car zamíří do boxu. Teďka bychom na restartu měli mít snad výhodu vůči ostatním, díky měkčím pneumatikám. Tsunoda přede mnou. Pojďme si na co nejvíce zvnějšku, ať máme lepší odpych, ale samozřejmě, že mě to chytlo přímo uprostřed té zatáčky. Takže to bude špatný start. Budu muset Tsunodu dohánět. Doufám, že se to podaří. Sainz za mnou, ten bude chtít také jít kupředu. Snažil jsem se to zahřát, vypadá to, že pneumatiky snad budou v pohodě. Pokračujeme. Jsem rád, že se těm problémům vyhl Felipe, teda alespoň doufám, že nemá nějaké poškození. Měl by být přede mnou někde na 12. místě zhruba. Teďka samozřejmě nebude možnost využívat DRS-ko, i když jsme tady ve 4. kole, ale díky safety caru nelze používat. Tsunoda tam teďka má masivní slipstream od Strolla a útočí na něj. Bude útočit, ale zvnějšku bude mu to stačit a krásný útok a vyšlo mu to parádně. Stroll se propadá zatímco já tady driftuju a snažil jsem se ukočírovat ten smyk. Málem jsem se roztočil. Stroll zdá se nemá takové tempo. Navíc penalizace. A já se tady pokusím nějak přes něj dostat. Čím rychleji, tím lépe. Ten je tady hodně pomalý. Ten možná má také nějaké poškození. Teďka mě tam trošku vyvezl. Ale jako by měl na to právo, protože byl celou délkou přede mnou. Já jsem jenom myslel, že se tam vlezu. Teď by to mohlo vyjít a jsou tu mezi tím také žluté vlajky a nějaké problémy a Stroll to tam poslal i s těma žlutýma extrémně pozdě na brzdy a snaží se mě o tu pozici obrat zpátky, ale podaří se mi to udržet, nicméně jsem ztratil z dosahu Tsunodu a to je obrovský problém, protože jakmile bude možnost využívat DRS, já budu totálně v háji, já už je nedostihnu. Vypadá to ale, že už jsou veškeré problémy zažehnány, další safety car tady asi nebude, vše zdá se v pořádku. Možná nějaký chvilkový výlet mimo trať. Teď ale musím využít těch červených pneumatik a vydrtit je. Protože jsme pošetřili pod safety carem a potřebuju se docvaknout. 15. místo Tsunoda přede mnou. Tento tam bude určitě drtit. A bude je otravovat a to by mi mohlo pomoci. Jest, povedlo se, nebyl jsem si jistý, kde je detekční zóna, ale povedlo se mi to těsně stáhnout. Máme DRS po té, co byla ne! Co se děje? Porucha! Vypadá to, že něco s křídlem. Musíme do boxu opravit zaseklé DRS, které je teď otevřené a to je průser. Potřebuju nastavit, ty vole, jakou mám sadu nastavit, potřebujeme nasadit žluté. Protože tím pádem musíme jít na dva pitstopy. Tak to je průser. Máme otevřené DRS, auto se chová zatraceně špatně. Pojďme to teda nahlásit pro jistotu. Sice mě očekávají, ale člověk nikdy neví, jak ta hra zafunguje, jsme v boxech. A nejsme sami, Alonso jede také do boxu. Tím pádem nám to mění naši strategii, nejenom Alonso, je tam hromada pitstopů, teda už byla, zdá se, ještě nějaký Aston Martin před námi a doufujeme, že ta oprava nebude trvat dlouho. V 6. kole by to bylo příliš brzy asi na bílé pneumatiky, když možná jsem to mohl zkusit risknout, ale opravdu jsem teď reagoval na poslední chvíli a myšlenky nedokázal správně uspořádat. 21. poslední místo. Ty vole, však mi nic neopravili, děláte si ze mě prdel nebo co? Tak to snad není možné. Co jste tam dělali v těch boxech? Ty vole, oni mi vyměnili jenom pneumatiky a neopravili mi to. Your DRS is offline.
The rear wing is down, so you can stay out while we work on a fix. Tak změna nebo co? Teďka mi zase hlásí, že pracují na nějaké opravě. Že DRS-ko nefunkční, ne že je zaseknuté. Já už mám připravené bílé pneumatiky, abychom zajeli přes zout, opravit to a na zout už pneumatiky tak, abychom vydrželi do cíle. Ale nevím teďka, jestli tam teda mám zajet do boxu nebo nemám zajet do boxu, do prčic, křídlo je sklopené. Takže vypadá to, že už není zaseknuté. A tím pádem asi zůstanu na trati, protože to je něco, co oni zdá se nějak budou řešit elektronicky na dálku a nepotřebuje to nějakou opravu přímo v boxech. Těžko říct teďka, co se děje, totální zmatky. Samozřejmě, že teď zaostávám za ostatními, ale ještě není nic ztraceno, bojujeme dále. To nejhorší snad máme za sebou. Stahuju Alonza s Mazepinem, kteří tam spolu bojovali a trošku je to zbrzdilo. Je tam stále hromada jezdců, kteří startovali na tvrdších pneumatikách a v boxech ještě nebyli. Takže ti půjdou samozřejmě pode mě. Nebo alespoň část z nich. Ale stále to není opravené, já teď DRS-ko nepotřebuju, protože ho využívat nemůžu, ale stále to není opraveno. Chlapi, dělejte tam s tím něco už sakra. Mám tu Mazepina. Stále žádná oprava nepřichází, takže nebudu mít DRS-ko, budu si muset poradit bez něj. Vehicle update. Vehicle condition. Ty vole, neptal jsem se na pneumatiky, ptal jsem se na vůz, co je s tím zatraceným křídlem. Tam chlastáte a vykašlali jste se na to, nebo na tom pracujete? Teďka tady... To bylo natěsno a nutno říct, že Mazepin mi tam nechal místo. Mohl dopadnout hůř, ale teďka jsem tady samozřejmě neprojel dobře tu další sekci a teďka mi tady naopak zase Mazepin málem vyvezl z trati. Tak to byl asi podobný boj, jaký s ním svedl Alonso, který tam ztratil s ním dost času a teď jsem ho ztratil já. Alonso poodjel zhruba vteřinu a půl, ale mám ho za sebou. Pokračujem. Kloužu smykuju 15% do potřebení pneumatik. No, asi nám skutečně nezbývá nic jiného, než prostě potom přezout na další žlutou a 1-2 pitstopy, tohle by nám asi do cíle nevydrželo. OK, už je to zelené, nic mi nehlásili, ale je to zelené, vypadá to, že je opraveno. 12. kolo, dámy a pánové, a sledujeme Maxe Verstappena. Žluté pneumatiky, 12. místo. Aktivuje DRS a pouští se tady před Giovinacciho, který má sice DRS také, ale na Red Bull nestačí a je tady také Mick Schumacher na Verstappen, po vnějšku zkouší dvojitý útok a povedlo se mu to. Povedlo se mu to ale tak, že to tam vypadá, že dokonce se šrotoval Schumiho a nebo tam, ano, skutečně tam letají úlomky, ale není to podle mě vinou Verstappena, který už byl dávno pryč. Vypadá, že Giovinazzi se snažil utočit na Schumachera také, ten tady probržďuje a došlo tam k nějakému kontaktu, ale stále nevidím ten kontakt. Od koho tam odletělo to křídlo? Je to tady od Valtteriho Bottase, který to tam sledoval zpovzdálí, co se tam před ním děje, trojitá bitva a pokusil se následovat Verstappena, ale nakonec tam neměl místo, ušel spíše na prostředek té zatáčky a urval si křídlo o Schumachera. Máme tu pitstopy, Felipe Massa je v boxech, máme hlášeno. Zatímco já tady nadále trošku kloužu a tam těch pitstopů je celá řada a máme tu snad i žluté vlajky, protože tu bliká něco, je to Lance Stroll, který odstupuje ze závodu. Felipe is coming in for a stop. Safety car nebude. Tak Lance Stroll, který měl tu penalizaci, tak mu to nakonec může být jedno, protože ho tady vidíme odstaveného. Dost nebezpečně v tom závěrečném úseku. Mezitím hromada jezdců v boxech, přes které se tady dostávám a ti jsou teďka na žlutých bílých pneumatikách. Esteban Ocon tady vyjíždí, ještě že už máme k dispozici DRS. A teď otázka, co s tím, 21% poškození a polovina závodu před námi. To ty bílé asi nemůžou vydržet, teda ty žluté to asi nemůžou vydržet. Je tady Felipe na 15. místě přede mnou. Uvidíme, pojedeme, jak to půjde.
Ideální asi životnost pro ty žluté 10 kol, takže kolem 17. kola se pak uvidí, jak se rozhodneme. Uvidíme, jaké teď budu mít tempo vůči ostatním, kteří mají sice nejtvrdší pneumatiky, ale zase za to čerstvé. Na to také mnohdy hraje velice důležitou roli. Já tady tlačím na Okona, ale tady ho dojedu samozřejmě v místě, kde budu muset ubrat. Protože se před něj nemám jak dostat v té zatáčce. Ideálně by bylo, kdybych si to nechal na rovinku, ale tam nevím, jestli budeme mít dostatečnou příležitost. Okon bude mít od masy pravděpodobně DRS, i když to bude na hraně. Ne, vlastně nebude mít. Vlevo vidíme, že ten rozdíl je větší než vteřina. Takže pojďme si to přichystat a zkusit zaútočit, když ta rovinka je tady dost krátká. Nejsem ale daleko za ním, měl ale skvělou akceleraci z té zatáčky. A jsou tam další jezdci v boxech. Blížím se dost vydatně, ale... To je potvora. Teď to zkusím. Sice tu mám vnějšek, ale teďka tady budu na vnitřku. A vypadá to, že se to povedlo. Ale pozor. Dobrý, máme Okona. Teď mi to ale vrátí na té rovince samozřejmě. Tohle asi neubráním. Tady asi nemá smysl útočit jinde než na té rovince. Možná, že to vyjde. Nevyjde. Ještě to tam zkusím udržet. Zase bude mít slipstream a nebude ho potřebovat, protože mi to tady klouže jako kráva. Dostal jsem se do smyku, Okon je přede mnou. A ostatní jezdci toho mohou využít. Baterie i DRS. Jestli to nevyjde tady, tak už to není, nemůže vyjít nikde. Ten Alpine zdá se hodně rychlý. Pokud tady na výjezdu neudělám zase chybu, tak bych to možná už mohl udržet, když si pomůžu ještě baterii tady. Na drobný odpich, 30% poškození, 15. kolo. Nedám ti to, zapomeň na to. Nemůžu se od Okona nějak odpoutat, když má ty nejtvrdší pneumatiky, tak prostě jedou strašně rychle všichni, stejně tak Massa s Tsunodou. Nevím, jestli mám nějaké poškození na voze, nebo co se to děje. Okon mě tady neustále otravuje. Další várka pitstopu. Pár jezdců tam je. Což nás posouvá na 11. místo. Možná na 10. když se tady dostanu přes Okona. Povedlo se to po vnějšku. To byl pěkný souboj. 36% poškození těch pneumatik, dámy a pánové. Já si myslím, že asi musíme risknout zůstat na trati. A zkusit ty pneumatiky vyžvíkat, co to půjde, protože pitstop navíc. To už bude tak obrovská ztrata, kterou nedoženu, ani kdybych nasadil čerstvé červené. No ale uvidíme, jsme v 17. kole. Stát se může ještě cokoliv. Ale bohužel to, co se děje, je neustále útoky Okona, které mě tady brzdí. Už mě začíná, víte co? Potřebuju se ho nějak zbavit a asi budu muset jít do boxu, protože jinak to je v háji. Podívejte se zase mi, co tam bude posílat. Tady do té šílené zatáčky, ty vole, má lepší přilnavost na tvrdších pneumatikách než já. Neskutečné. Co ty Alpiny tady potunili na tu domácí velkou cenu, ti tady chcou za každou cenu znát dobrý výsledek a Okon obzvlášť jako domácí jezdec v domácím voze. A jede fenomenálně. No tire concerns at the moment, just focus on the driving. Díky za info. V boxech další jezdci, kteří tady teďka vyjíždějí a je to Okon versus Norris a ještě se tam do toho přímo tam já poslal jsem to tam na poslední chvíli, takový trošku kamikaze manévr, neúplně chtěný. Na brzdy a myslím, že jsme se tam vlezli snad. Bez nějakých poškození a problémů. Před náma Verstappen.
na žlutých, Norris taktéž na žlutých, ten půjde přede mě teďka. Je tam také Giovinazzi, 10 sekund za mnou na bílých pneumatikách. Lando Norris přede mnou přebírá nejrychlejší kolo, takže je vám jasné, že to asi není jezdec, se kterým bych mohl soupeřit a nějak ho třeba dohnat, zvlášť s těmahle pneumatikama. Okon za mnou zhruba 3 vteřiny, do boxu nejel, takže poškozený být neměl být z toho trojitého souboje. Gasly je tam potom na žlutých pneumatikách, který stahuje. Máme 7 kol do cíle, možná by se mohlo podařit to udržet, pokud pneumatiky přežijou. A ta přilnavost nebude extrémně špatná. A Okon aspoň trošku Gaslyho zdrží, tak by to možná mohlo vyjít. Problém je, že tady na té trati je tahle rovinka s DRSkem masivně dlouhá, tam se moc bránit nedá, pokud máte někoho za sebou a před sebou nikoho, kdo by vám také DRSko poskytnul. Takže myslím, že jakmile Gasly dojede Okona, bude to asi rychlý proces a pak začne stíhací jízda směrem k Moldovi. No dámy a pánové, teď už to asi přijde, Gasly je nalepený na Okonovi. Bez DRSka nebude mít šanci a už to vypadá, že ho sfouknul. Takže teďka uvidíme jeho skutečné tempo, protože teďka bude mít před sebou volno. Jsou to 3 vteřiny a má před sebou ještě dlouhatanskou porci závodu. Norris tam bojuje před námi s Masou. Masa je na bodech. To jsem si ani neuvědomil. S Norrisem ale asi bojovat nebude schopný a už klesl. Přesto jsme opět oba na bodech. Alespoň prozatím. To je naprosto neuvěřitelné. Během snad jednoho kola Gasly stáhl snad 2 nebo 3 vteřiny a už je v DRS dostavu za mnou. Myslím si, že jsem bez šance. Ještě jsem ho udržel za sebou, ale teď už bude blízko za mnou a může mě smlsnout kdykoliv uzná za vhodné. A myslím, že už na to úplně v pohodě půjde teď. Já si prostě myslím, že musíme mít nějaké poškození na voze, protože to není možné. Já chápu, že mám opotřebované pneumatiky strašně a ta přilnavost je šílená, ale prostě tam jde úplně i o obrovský rozdíl v výkonu, v rychlosti. To je až neuvěřitelný rozdíl a to prostě nemůže být jenom pneumatikama. Každopádně další z domácích hrdinů se dostává na body, já o bodovanou příčku přicházím. A nebude to asi jediné, o co přijdu, protože je za mnou také Leclerc o půl vteřiny. Mám alespoň na chviličku DRS. Pokud bych zdál do boxu, tak budu někde u 19. 20. místa. Jako to mi nijak nepomůže. Nic by to nevyřešilo, tady jediná možná varianta je vydržet do cíle na této sadě. Ale tempo je pochopitelně tomu odpovídající. Celé se nám to rozesralo s tím poškozením toho zadního křídla. Ano, neříkej. Jo, to je mi jasné, samozřejmě. A je mi také jasné, že Leclerc tady se přežene. Ještě je tu samozřejmě naděje, že se něco před námi semele, že se někdo sestřelí, že dojde k nějaké kolizi nebo technickým problémům. 12. místo stále není od bodu daleko, ale další frantík za mnou. Okon tentokrát pro změnu. Tebe už nechci vidět. Ještě Vettel tam s ním bojuje. Pár kol do cíle, ale ta ztráta půjde také rychle dolů. Sebastian Vettel se tady řídí kupředu. Poslal to tam pěkně. 67% opotřebení mých pneumatik. Teďka mi tady ale daruje DRSko a možná budu moci zaútočit zpátky, ale vidíte, že tady mi ujel už velice rychle. Alonso je můj rival, který je 15. Tak toho musím udržet za každou cenu za sebou. Ačkoliv už to tady není boj o body, tak je to boj s mým novým rivalem a to je boj o velkou porci jezdecké slávy, která vám dopomůže potom k financím samozřejmě a většímu počtu peněz a odměn od sponzorů. Závěrečné kolo a smasne si mě tady Bottas. Alonso stahuje vydatně, ale nemělo by mu to stačit.
Přece jenom jsme v posledním kole a těch možností už tady mít příliš nebude, i když věřím, že do cíle to skroune tak na vteřinku možná. 71% pneumatiky by to měly vydržet, pokud schytáme nějaký defekt. A doufejme, že Felipe to udrží na bodech. Pro mě to nebyl, kdo ví jak, skvělý závod. Daniel Ricciardo vítězí, další fenomenální úspěch pro McLaren v této sezóně, kteří jdou opravdu k vzůru. Ještě tady jsem najel na obrubník a smyk toho Alonso využije, ale už jsme v cíli. Blížíme se k šachovnicové vlajce. Je to tam, nakonec 14. místo, jediná taková cena útěchy je samozřejmě to, že jsem porazil svého rivala, takže alespoň to je dobré. Jinak samozřejmě nemůžeme být spokojeni, ale rozsypalo se nám to tam tím nedorozuměním v boxech, kdy jsem měl zajet do boxu opravit zaseknuté, otevřené zadní křídlo, s tím se nedá jezdit, protože ten vůz je úplně v háji v takovém případě v zatáčkách. No a zajel jsem do boxu, bohužel mi jenom vyměnili pneumatiky a opravu neprovedli. Celé se nám to prosralo, rozházela strategie, špatně se to ovládalo, ztratil jsem tam dost času. Myslím si asi, že to bylo tím, protože já si dávám vypínat tu opravu předního křídla, pokud já sám to nenastavím, aby mi to opravili. Jenomže já jsem se nikdy ve hře nesetkal s tím, že by se muselo jít do boxu opravovat něco jiného než to přední křídlo, takže jsem si ani neuvědomil, že asi to ovlivní jakékoliv opravy, když to budu mít vypnuté a tím pádem mi neopraví nic, i když mě jako sami povolali do boxu, že to musí opravit. Takže pokud vy to tam máte dáno jako no, takže to prostě neopraví. A myslím si, že kdybych tam měl jezd nebo auto, že by to křídlo skutečně opravili a bylo by po problému. Naštěstí jsem nemusel do boxu znovu a křídlo se potom odcvaklo a naopak zůstalo zavřené a nešlo zase otevírat nějakou dobu, ale to se nakonec vyřešit podařilo, ale už ta ztráta byla velká a i přesto, že jsme zůstali tady na té jednozastávkové strategii a pokusili jsme se to risknout alespoň takto, tak to bohužel nevedlo k nějakým bodům, ale jsou to alespoň body od Felipeho Massy. Tak tady ještě jednou pořádný pohled na celkové pořadí. Ty vole, Latifi. Zase Latifi a zase jsem byl tak rozhozený s tím, jak jsem hovořil o tom zadním křídle, že jsem vůbec nevnímal, co se přede mnou na obrazovce děje. Latifi znovu na bedně. Tak ten skutečně pookřál v tom Aston Martinu a jezdí neskutečně, to už je jeho druhá bedna v této sezóně, takže dokazuje, že to nebyl jenom, že to nebyla jenom nějaká náhoda. Ricardo parádní vítězství, druhý tedy Latifi, třetí Sainz, Latifi a Sainz tedy, ale využili jednozastávkové strategie a ta jim tady v tomto závodě vyšla parádně. Hamilton tedy čtvrtý, Norris pátý, ale nejrychlejší kolo, takže bodík navíc, no a Red Bulli budou zklamané. První, druhé místo na startu, šesté, sedmé místo v cíli. Tsunoda se dostal před Felipeho také, ale alespoň to deváté místo a bodíky a tohle je to, co jsme potřebovali dlouhodobě. Abychom byli v tom boji oba dva, abychom se vzájemně podporovali, aby když se jednomu jezdci nezadaří, aby ten druhý nějaký ten bodík nebo dobrý výsledek vybojoval a myslím si, že konečně to tady máme. A Felipe i přes můj neúspěch tedy vybojoval pro tým dva cenné bodíky a Alfa Romeo na bodech není, takže to je paráda a myslím, že to může být nakonec spokojenost. A vzhledem k tomu, jak se ten závod celý vyvíjel, tak to 14. místo ještě není úplně strašné, ale doufejme, že se podobná situace nebude opakovat. Závod nedokončil Lance Stroll a George Russell, ti bohužel odstoupili předčasně. No a tady se můžeme podívat na celkové pořadí, kde Verstappen samozřejmě vede. Náskok na Norrise 38 bodů, Bottas třetí, čtvrtý Daniel 79, Hamilton pátá příčka, teďka se to tam hodně míchalo v tom pořadí. Perez klesl na šesté místo, Latifi už je sedmý, dokonce před svým týmovým kolegou, který je na příčce deváté. Tsunoda desáté místo, 19 bodů, Molda, potom Giovinazzi, Vettel a Massa 14. z 9 body. Bez bodu ještě Stroll, Schumacher, Ocon, Giotto, Mazepin. V poháru konstruktérů tady vidíme Red Bull na prvním místě a McLaren stahuje.
Tak to je masakra. V poháru konstruktérů to bude velice zajímavé. Myslím si, že i McLaren, i Mercedes to ještě nemá ztraceno. Ale McLaren teďka boduje pravidelně vysoko oba jezdci a Red Bull je ohrožen. 12 bodů rozdílu. My držíme šestou příčku Alfa Tauri, ale teďka šplhá. Vyšplhala se přes Alfu Romeo, bitva dvou Alf a Alpin dva bodíky pouhé, Williams Haas bez bodu. Tak, to bude pro dnešek všechno. Francie v první sezóně bohužel dopadla katastrofou, i v druhé sezóně to nebude na nějaké super vzpomínky, ale alespoň Felipeho deváté místo a pro dnešek to bude vše. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, naviděnou, naslyšenou.